Láďa Křížek. Dobrý večer, ahoj. Vy možná nevíte, že pro firmu Tommy Records je Láďa Křížek, dá se říct, zlato. No, deska Zlatý chlapec si koledovala o to, aby se stala zlatou, stala se. A Krejson byl taky zlatý, Láďo. Krejson byl taky zlatý, já ti děkuju za mikrofon, mám svůj. No, nemáš zač. Láďa, ty si sa teraz vrátil z Hanoveru, kde nahrávate platňu. Taky jsi mi dala svůj mikrofon, tak já už se ho nechám. A z Hanoveru jsme přijeli, přivezli jsme s sebou českou verzi Křižáků. Já pevně věřím, že ti, kteří na ní čekají, že se jim bude líbit. Vracíme se tam zítra, vlastně jedeme rovnou tady odtud zpátky, kde bude vznikat anglická verze. No a to je tak všechno, vedle toho teda, že to super hraje, je to vlastně zase dál od těch dvou desek, navazuje to na Radegasta, na Anděla na útěku, držíme se teda toho stylu první desky, nemá to nic společného s tím Zlatým chlapcem. Teraz ti už nedám mikrofon, ale odpovedz mi ještě na poslednou otázku, kdo bude krstit tuto platňu? Mikrofon ti nedám. Teď jsem čekal na ten tvůj mikrofon. Desku by měl křtít sám pan svatý kněz, jelikož se to odehrává o křižácích, jedná se tam vlastně ve víry toho kříže. Takže řekl jsem to správně česky, nebo moravsky? Aj slovensky. Aj slovensky, já. No a teď už nezbývá, než pozdravit naše fandy a pustíme se do vás. Já pevně věřím, že to teď rozproudíme spolu. S ozvěnou se připomíná za rok a den jen jedenkrát. Noc pokladů, zem se otevírá, skálu najdeš do kořán. Přišel tvůj čas a teď můžeš jít, ukázat, že máš ji rád. Zopají tě nocí ženou, bez pokladů se nevracej. Pospíchej, nejsi sám, jen jeden má to štěstí. Klenoty z kamení, přines si k nohám čarovná noc. Noc pokladů, s nadějí bloudíš, prolomí očí, ty vše uděláš. Vzal to čert a ty se dočkal, šťáva zpět se zavírá. Vysílen její slova šeptáš, bez pokladů se nevracej. Pospíchej, nejsi sám, jen jeden má to štěstí. Klenoty z kamení, přines si k nohám čarovná noc. Noc pokladů otvírá náruč svou čarodějnou.
Kluci, žijete tady s náma? Cítíte tu radost ze života?